Dobrý den, dámy a pánové. Zdraví vás Mars Corporation u dalšího videa a dnes se zaměříme na malé roztomilé bytosti, známé jako gnomes. Varování, video obsahuje spoilery. Gnomes, taky známí jako hravé zvláštnosti, jsou drobní skromní tvorové, kteří obývají Dmo a Dnest. V první hře účinkují jako collectibles. Můžete obejmout až 13 gnomů. Za každého získáte takzvaný concept art. Jedná se o malá stvoření s papírově bílou kůží. Mají malé ruce a nohy. Jejich hlava má kuželovitý konický tvar a oproti zbytku těla je docela vysoká. Ve srovnání s jinými postavami, gnomes jsou nejrychlejšími postavami z celé série Little Nightmares. Popravdě se jedná o jednu z mála hezkých věcí, kterou ve hře potkáme, avšak laťka zas tak vysoko není. Ve hře můžeme spozorovat dva mrtvé gnomy. První je v mrazáku v kapitole The Kitchen. A druhý je samotný Runaway Kid z DLC, který je pozřen Six ve čtvrté kapitole Guests Area. S gnomy se také setkáme v DLC The Secrets of the Maw, kde nám v druhé kapitole pomáhají pohánět masivní pec, díky které Runaway Kid může použít vozíky a odcestovat tak do vyšších částí The Maw. V mobilním spin-offu Very Little Nightmares jsou gnomes taky. Tohle může být důkaz, že The Lady nejednou navštívila The Nest. V Little Nightmares 2 lze potkat pouze jednoho gnoma, a to pouze v DLC Gnome's Attic. Tento gnom se nachází v podkroví Hunterovy chýše. Tohle může utvrdit, že Lady s Hunterem možná měli nějaký vztah, nebo se prostě jedná jen o gnoma, který jaksi utekl z domu. Díky druhé a třetí DLC kapitole víme, že gnomes byly původně děti, které přeměnila The Lady. Tohle víme díky stínům na konci kapitoly The Hideaway, které se ztotožňují s jejich bývalými těly v dobách, kdy byly ještě děti. Proč je ale nezabila a nevysála jejich životní energii jako u hostů? Moje teorie zní, že jejich životy vysála, avšak zde zůstala jakási přebytečná schránka v podobě malého bílého stvoření, možná tvořena z jejich vzpomínek či z jejich duší. Děti v této podobě už nepředstavují žádnou hrozbu pro The Lady ani pro okolní svět a jsou to jen pozůstatky bez hlubšího smyslu života. Proto se jen potulují kolem, hrají si, malují, přežívají zbytek svého života a v celku se chovají jako děti. Druhá teorie pojednává o tom, že The Lady k dětem má vybudovaný nějaký vztah a tak si nepřeje ukončit jejich životy. Každopádně nechce, aby ji nějak ohrozili. Tudíž by The Lady nemusela být taková stvůra, jako se prezentuje. Z toho by mohlo vyplývat, že The Lady měla v minulosti nějaké dítě. Six to není, to už víme jistě. O které přišla. Další teorie se stahuje ke škole. Zde můžeme vidět přivázaného jednoho z bullies, který má na sobě legračně vypadající klobouk. Tohle není náhoda, tyto čepice opravdu existují pod pojmem Dunce Head a jedná se o čepici hanby. Tahle však vypadá podezřele podobně hlavě gnoma. Ve škole můžeme najít dokonce i obrazy gnomů a tato čepice by mohla symbolizovat jejich trest. Ve škole je totiž učí, že pokud nebudou dělat to, co mají, budou proměněni v gnoma a chtějí tak bullies trochu postrašit, aby se chovali tak, jak mají. Ve hře si také můžeme všimnout různých obrázků, včetně obrázků Six. Pokud se i Little Nightmares 1 odehrává ve smyčce stejně jako Little Nightmares 2, což mi teda nepřijde moc pravděpodobné, je možné, že gnomové si ji pamatují z předchozích cyklů, když už tou samou lokací v minulosti procházela. Toto potvrzuje, proč se všech dětí bojí a proč se v jejich popise píše, ať se k dětem nepřibližují, jelikož si dost možná pamatují scénu, ve které Six sní jednoho z nich. Z toho usuzují, že gnomové nejsou nikterak vázání na tento cyklus. Je zde však i jiná možnost. Jak ve hře vidíme, gnomům nedělá žádný problém protlačit se jakoukoliv dírou, tudíž mají celé mo prozkoumané od dna až po hladinu.
Tudíž gnomy, které Six potká v první kapitole, můžou být ti samí, co potká i později. Nakonec jedna zajímavost. V teaseru na Little Nightmares, pod tehdejším názvem Hunger, se dá spozorovat, že gnomové původně měli mít hlavu ve tvaru sudu, dlouhý nos a štěrbiny pro oči. No, myslím, že je dobře, že tvůrci vzhled gnomů změnili tak, jak ho známe dnes. Gnomové jsou tedy malé ztracené bytosti, které bloudí po demo, případně po dnest, většinou bez jakéhokoliv smyslu. Vůči různým dětem jsou přátelští a jsou výsledkem působení síly The Lady, jelikož ta z nich udělala to, co jsou dnes. Doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, můžete mu dát like, popřípadě ho sdílet, nebo pokud jste neviděli moje předešlé teorie, určitě doporučuji shlédnout. Mars Corporation se s vámi loučí. Nashledanou. Thank you.